svléknout do spodního prádla. Mrznou mi konečky prstů. Nemůžu umřít? Ne, já nemám rád chlad. Tak už tam budeme mít minus 150 stupňů, tak se můžete svléknout do spodního prádla a vzít si teplé ponožky. Kryosauna. Něco, čeho jsem se roky bál. A bojím, ale prý to je učiněný zázrak na imunitu. Co se mi tam může stát? Nic. Průběhu. Můžete, dveře jsou na magnet. Tak můžete jít, vylezte si na ten stupínek. Nebojte se, já vás zvednu nahoru výtahem, aby vám koukala hlava. Co? V tom organismu v první řadě úplně dochází k hypotermickému šoku. To tělo neví vlastně, co se s ním děje a začne bojovat. Vlastně začne aktivovat veškeré obranné mechanismy. Všechny hormony se vlastně aktivují. Kortikoidy protizánětlivé, takže to mají protizánětlivý účinek. Ale víceméně ten efekt léčebný je po 90 vteřinách nastupuje, takže je lepší vydržet minimálně minutu a půl. V pořádku všecko? Stojí to dávky. Máte za sebou první minutu, to je běžná reakce. Mrznou mi konečky prstů celý. Ruce si dejte nahoru. Pokud už vám hodně mrznou, tak je lepší si dát nahoru. Ale nohy nahoru netám. Můžete se o to pokusit. Jako chladící médium je využíván dusík. Pokud venku vnímáme zimu už třeba v 10 stupních plus, tak je to třeba díky zvýšené vlhkosti, ale zase tady naopak zvládneme i minus 150 krátkodobě díky tomu, že ten dusík vlastně bez vlhkosti. Máte za sebou 2 minuty. Ještě zvládáte? Jo. Nemůžu umřít? Nemůžete. Zatím se to tady ještě nikomu nepovedlo. Infarkt? Ne. Víceméně se aktivují receptory bolesti, takže to už to přechází spíše do bolesti. A to už někteří klienti prostě nezvládají a chtějí tu proceduru končit dříve. Ale drtivá většina klientů to vydrží. 10 vteřin posledních. 5. Já vám gratuluji, přežil jste. Mrznou mi ruce. Ano. Konečky, teď už nohy, husina, hrozná, zrychlenej dech, hrozně. Může být, no. Ne u každého, ještě jsem se s tím popravdě nesetkal, že by to někomu takhle zrychlovalo dech jako vám. Ale jinak ta reakce je naprosto běžná. Ale vydržel jsem to. Vydržel? Vydržel jsem to. Gratuluju. Díky, ne tak moc. Ne. Máte studenou ruku. Ale jak vidíte, někteří to dávají úplně bez problému. Ideální je chodit alespoň 2x týdně. Pokud řešíte nějaký zdravotní problém, tak po určitou dobu klidně i denně.